Takže když jsem dostal nabídku na Mega Business, ke které jsem se dostal přes Facebook, tak splnila všechno, co jsem tou dobou hledal. Jsem zaměstnaný a už několik let jsem se snažil najít nějaký obor, v kterém bych mohl podnikat. Aktivně jsem se vzdělával v různých věcech, ale pořád se nemohl najít, do čeho jít. A tato nabídka mě prostě zaujala. Říkal jsem si, buď to půjdu do tohoto, protože je to perfektně připravené. Protože jen to prostě, ti lidi jsou mi sympatičtí a věřím tomu. Tak jsem se rozhodl, že do toho opravdu půjdu. Šel jsem pomalu i na svou rodinu, aby taky si rozhodli, jestli do toho chtějí jít se mnou. Rozhodli, že půjdou. A musím říct, že jsem opravdu spokojený, že jsem se nebál toho, že by šlo o nějaký podvod třeba, nebo takové věci, které kolovaly, ale poznal jsem opravdu naživo, že všechno funguje tak, jak bylo slíbeno a dokonce jsme toho dostali mnohem víc. Takže jsme vedeni, jak bych řekl, skoro za ručičku, přitom je podporovaný náš vlastní rozum, naše rozhodnutí, ale na těžké otázky nejsme sami. Dá se vším obrátit a jsem opravdu spokojený a věřím tomu, že dosáhneme těch výsledků.